Děti z Oldřišova si prodloužili plesovou sezónu a v prvním březnovém víkendu se zúčastnili maškarního plesu. Tak tahle akce je dětský maškarní ples, který pořádá klub rodičů, hlavně vlastně rozárky, které se tady angažují během několika let, už spoustu akcí tady vykonali. Kdo by také odolal programu plnému soutěží, tance a zábavy. Děti nezapřely svou bujnou fantazii a přehlídka masek byla opravdu pestrá. Děcka se baví, zatančili jsme si už pár písniček, trošku uklízíme, protože náš obor uklízeček v dnešním kostýmu se snažíme trošku motivovat děti, jak v uklidu, tak v pohybu. No a doufám, že naše akce vlastně se zadaří a bude úspěšná jak pro rodiče, tak pro děti. Po celou dobu akce hrály pohádkové písničky, které plně podpořily skvělou atmosféru. Návštěvnost dneska je velmi dobrá, co se týká dětí. Je tady hodně dětí i jak našich, z obce z Oldřišova, ale i hodně dětí z vedlejších vesnic. Díky sponzorům na děti čekaly krásné ceny v tombole a sladké odměny za soutěže. Sponzoruje hodně, samozřejmě i obecní úřad nám přispěl částkou, hodně sponzorů vedlejších obcí, dokonce jsou i rodičové, kteří přispěli nějakou částkou nebo dárečkem. No a tombola je bohatá, určitě se můžete podívat. No a hlavní cena je koloběžka a ještě velký podsedák, takový ve tvaru balónu. Připraveno bylo také skvělé občerstvení, které ocenili zvláště rodiče přihlížející dění na parketu od připravených stolů. Chtěla bych poděkovat všem kolegyním a všem, kteří nám tady při téhle akci pomáhají a vlastně pomáhali už včera, protože se tady všechno chystalo a zdobilo. No tak doufám, že nám tady síla vydrží, že se nespotíme a že i kdyby náhodou, tak se občerstvíme, máme spoustu zakusků a kafička, takže ať nám ta síla vydrží a hurá do akce. Z Oldřišova Markéta Jeníková.